Ahoj děti, dnes se pustíme do strany 58, je nadepsaná F3 a začneme prvním cvičením. Víš automaticky čtete, co? Zadání. Tak chvíličku ještě počkám a potom společně. Dáme se do toho. Počítej a napiš do příkladu vhodná čísla. Tak co to máte doplňovat? 18 bez kolika rovná se 9. Pozor, růžový rámeček, stavujete se na desíce, tam se zastavíte a ještě jedno pozor, střídá se tady odčítání se sčítáním, ale já si myslím, že to zvládnete. Přerušte video, vyřešte, no a za chvíli si ukážeme určitě řešení. Tak fajn, jak jste pracovali? 18 minus kolik je 10 minus 8, a potom 10 minus kolik rovná se 9, 1, 4, a do 10 6, a ještě do 12 2. Takže se podíváme na řešení. Jo, tyhle ty dva příklady mám správně jeden i ten druhý a teď už budu diktovat výsledky. Dívejte se do svých sešitů a kontrolujte. První sloupeček, třetí příklad. 17 minus 7 minus 2 rovná se 8. Máte? Fajn. 4 plus 6 plus 3 rovná se 13. Aha. 14 minus 4 minus 3 rovná se 7. Druhý sloupeček. 3 plus 7 plus 1 rovná se 11. 16 minus 6 minus 1 rovná se 9. 2 plus 8 plus 1 rovná se 11. 16 minus 6 minus 3 rovná se 7. 5 plus 5 plus 2 rovná se 12. A teďka ještě zkontrolujeme třetí sloupeček. 17 minus 7 minus 1 rovná se 9. 3 plus 7 plus 2 rovná se 12, 16 minus 6 minus 2 rovná se 8, 4 plus 6 plus 1 rovná se 11, 15 minus 5 minus 4 rovná se 6. Tak, hotovo, zkontrolováno. Jestli jste to měli dobře, já si myslím, a můžu to říct, že umíte opravdu rozklady do 20, jak sčítání, tak odčítání.